Dáče lidi, já jsem Fajler, dneska jsem Rickem na kompilaci ze 7. série. Tuhle tu sérii se popravdě skoro vůbec nepamatuju, takže uvidíme, třeba to budou fakt super zajímavý scénky. Takže jo, jdeme rovnovit. Možná ani nestala hnusná opilecká troska. Ve Springfieldu jsou denně zastřeleny desítky lidí, ale až do dneška nebyl nikdo z nich významný. Mluví k vám Ken Brookman. V pátek ve 3 hodiny odpoledne byl na radnici postřelen místní samovládce Montgomery Burns. Byl převezen do blízké nemocnice, kde ho prohlásili za mrtvého. Poté byl převezen do lepší nemocnice, kde lékaři upravili diagnózu na živý. Přišel jsem se vyspovídat z jednoho velkého hříchu. Já jsem ten, kdo postřelil pana Burnse. To jsem potřeboval slyšet, tady to funguje, jsem Dave Shatton, Springfieldský kurýr. Kdo jste a kam jde? Pane, doufám, že mi odpustíte, že jsem vám prostřelil vaši dřevěnou nohu. Vy jste střílel? A pokud? Nikdy nevíš, čeho bys byla schopná. Taky jsem si nemyslel, že bych sestřelil německé letadlo. A 2 roky po válce se mi to povedlo. Pan Dance je nejbohatší člověk ve městě, možná v tom budou peníze. Dobrá myšlenka, Lou. O, díky, šéfe. Hele, to jsem řekla já. Jmenuji se Lisa Simpsonova. Podívejte se, stalo se mi to v boji s vesmírnými vetřelci v roce 77. No jo, to byla pěkně návyková videohra. To byla videohra? Cítil jste vůči Burnsovi zášť? Ne. No dobře, možná jo, ale nepostřelil jsem ho. Potvrzeno, dobrá, pane, můžete jít. Tohle je asi ta nejzajímavější epizoda vlastně ze 7. série, kdy pan Burns byl postřelený. Tohle je snad jediný dvojdíl v celé sérii Simpsonů, tuším, takže proto je to takový speciální. Fajn, mám za chvíli úžasný rande. No tak zkusku. Večeři s kamarádem. Večeřím sám. Budu se dívat na televizi. No tak dobře. Budu sedět doma a civět do katalogu ženskýho prádla. A slinta tu toho. Mohli byste ten přístroj vypnout. Takové hnusné zacházení si nezaslouží. Nejhorší je to věčné opakování, je to k zblbnutí. Řekl jsem Ježkovi oči tolikrát, že ta slova ztratila význam. Musíme udělat znovu tu scénu se zvoláním Ježkovi oči. Ale vždyť jsme ji už udělali. Máme natočeno tolik materiálu, že můžeme použít existující záběry a film dokončit i bez Milhouse. Hehe, koukněte. Zdá se, že jsme v kaši, radiáčku. Ježkovi oči, radioaktivní muži. Budem se muset probojovat, jsi připraven? Ano. Dobré, ne? Máte padáka. Z jakého důvodu? Prosím tě, Milhouse, nic takovýho jako duše neexistuje. To si jenom vymýšlej, aby postrašili malí děti. Michael Jackson měl kvůli tomu soud. Ale každé náboženství říká, že duše je. Proč by lhali? Co by tím kdo získal? Neslyším čurování, pánové. Jak tam počítá. Proboha, světlo! Okamžitě zavřete, zavřít! Promiňte, myslel jsem, že je to rodinný restaurant. No to je, stačí si přistrčit stoličky tamhle ke kulečníku. Tati, tady je to cítit čurangama. Radši si koupíme někde nějaké sendviče. Už jsou tady, přivezli mi pekáč. Koupil jsem ho od armády, bizona v něm upečeš za 40 vteřin. 40 vteřin? Já na něj mám chuť teď! Já už to dál nevydržím! Já chci svou duši! A chci ji hned! Barte, vždyť si nedojedl vočkový špagety! Ježe moulo, můžeš je dojíst! Utíkej, hoku! Běž! Běž! Jako život, chlapče! Utíkej! Konečně trochu štěstí! Škoda, že takový štěstí zrovna nemám já, taky bych taky chtěl nějaký nový kolo. Koukám, že má Bart smůlu. Dívej se na to z té lepší stránky, pořád máš nás. Jo, to je to jediné, co mě trochu uklidňuje. Fakt? Kdy kvůli nám to všechno vzniklo? Krachoval jsi, protože jsme byli tví jediní hosti. Nikdo jiný k tobě nechodil. Aspoň si to tvrdil. Očko, očko, hej, očko. Aha, ty přemýšlíš o těch prachách, které jsi v tom utopil, co? 50? 60 tisíc dolarů? Očko, hele, možná by ti pomohlo, kdyby si prošel všechny chyby, které jsi udělal. Očko. Co je? Primitáce. Potřebuju zpátky svoji duši, udělám, co budeš chtít. Víš, já... Milhouse, dej mu tu duši, zítra vstávám do práce. Jděte se, děti, jenom vás vezeme k vašim novým pěstům. Nazdárek, vítejte v novém domově, zanedbánci. Perfektní. Hodně daleko musel jet. Tady máš druhý vydání, Tode.
Exkluzivně, to smrdí. Barte, já nevím, jestli je to exkluzivní. Máš tu zprávu z důvěryhodného zdroje? Jak já to tady nenávidím. Zdá se, že vás budu muset pokřtít sám. Děti, už jsou z nás dobří rodiče. Koukejte hnout zadkem. Najít Flandersa znamená začít přemýšlet jako on. Jsem brýlatej jouma, nosím pořád dokola jeden hnusnej svetr. Springfieldská řekla. Kdo spal v mé posteli? A kdo spal v mé posteli? A kdo pak spí v mé posteli? Je mi líto, chlupáči, ale v autě bylo šílený vedro. Ale počkej, já si udělám vlastní rožnění. A bude to taková událost, že budou všichni zírat. A pozvu jenom toho, koho budu chtít. Já ti ukážu. Můžu přijít? Jasně. Ne. Dobře, Lízo, jestli nechceš jíst jehněčí, můžu ti udělat něco jiného. Kuřecí prsa, pečenou kýtu, párek v rohlíku. Ne, já nechci. Ne, nechceš uspořádat párty, kde by se nepodávalo maso. Všichni normální lidi maso milujou. Kdybych přišel k někomu na mejdan a nebylo tam maso, řekl bych, hej chlape, kde máš maso? Řeknu ti jednu věc. Salátem přátelé nezískáš. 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 Dneska vím se na naši stranu, jen mě chytla ta melodie. Všechno začíná tady v ohradě na krmení, kde zvířata dostanou tu správnou... Je nejvyšší čas, aby složila takzvanou zkoušku z dospělosti. Tak pojď, Jimmy, podíváme se na popravčí rampu. Nenech se zmást tím názvem, vlastně to není žádná rampa. Ahoj, Homer, dík za pozvánku na rožnění. O, oh, Barney, ti jsi přivezl celý sud. Jo, kde ho můžu načepovat? Teď se trochu proletí, ale bude pořád dobré. Je pryč. Já vím. Víte, Smithers, si myslím, že daruju místnímu siročinci $1,000,000. Až budou prasata létat. Tak už jo. Držíte ten svůj slib, pane? Ne, zatím raději ne. Marge, já teď s Lízou nemluvím. Mohla bys mi podat ten sirup? Prosím tě, podej oci sirup, Lízo. Marte, řekně tátovi, že mu podám sirup pouze v případě, že jim nepoleje žádné maso. Ty si máčíš párky v sirupu? Marč, řekni Bartovi, že si chci dát sklenici sirupu jako každé ráno. Řekni mu to sám. Ignoruješ Lízu, ne Barta? Barte, řekni matce, že jí děkuju. Dobře, máš mluvit na mě. A za druhé jsem slyšela, co jsi řekl. Lízo, řekni matce, ať do mě nereje. Tati, s Lízou přece nemluvíš. Musím se zranit. Nebezpečí úrazu. Asi je dobře, že to na mě nespadlo. Ach jo. Ano? Zdravíčko. Potřebujete něco? Můžete mě postrčit na opačnou stranu? Proč ne? Děkuju. Buďte v klidu. Ach, naštěstí existuje spousta možností pro tak nebezpečně podvyživené jedince jako jste vy. Doporučoval bych pomalou, ale jistou přežírací kůru, aplikovanou v poloze horizontální. Co mám dělat, abych to všechno urychlil, doktore? No, buďte kreativní. Třeba místo obložených chlebů jeste dorty. Nežvíkejte žvíkačku, ale kus špeku. Můžeš si čistit zuby smetanou? No, vydá. Ty jsi taky navštěvoval kurzy pro doktorské rychlokvašky? Ahoj za to. Ahoj.
Moc ráda bych se tě na něco zeptala. Připadá mi, že se s tenhle týden trošku spravil. Dokázal jsem to. Tati, břicho, pozor. Panečku, mám ještě víc. Onča, plédy, roucha, tuniky, hábity, plandavé košile. Podívejte třeba na tuhle modrou. Tak si vypadat jako blázen. Vezmu si to havajské roucho. Nejnovější zprávy vám přináší Arty. Provoz je dnes ráno už jako zvířata se zdají být podrážděná. Lituju ty ubojí pitomečky na dálnici. Plyn, brzda, klakson, plyn, brzda, klakson, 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 facka, plyn, plyn, plyn. Uzavřít nádrž manuálně? Bože, ty hloupý ptáku, nikdy jsem ti to neměl svěřit. Ptáku, blbej. Ale všechno jsem si to zavinil sám. Musím tam zavolat a varovat tě. Na vymačkání jednotlivých čísel máte příliš silné prsty. Bouchněte do číselníku celou dlaní a my vám pošleme speciální tyčinku. Musím tam zajít a zavřít to. Nožky teď tě nesmíte slamat. Zastavte mi, nebo všichni zemřou. Dobrý muži, pusťte mě dovnitř. Jsem hrozně tlustý a nikam se nemůžu dostat. Jdu do elektrárny, jinak vyletíme do vzduchu. Musím tam zavřít nádrž s párou. Zmrzlinář. Slyšel jsem, že tvůj táta přišel do restaurace a snědl všechno, co bylo na lístku, takže museli zavřít. To je možný. Můj táta možná trochu přibral, ale není to rozhodně žádnej potravinový maniak. Malinová. Jste si jist, že je to ta žena, co byla na poště? Absolutně, jak bych mohl zapomenout takovou vizáž? Tvar lebky i čela odpovídají typu kriminálníka. Pane, frenologie byla označena za šarlatánství už před 100 lety. Věřím, že vám se nehodí. Sám máte mozkovnu podivných rozměrů. Možná jsem jí vez, ale z té fotky se to dá těžko poznat. Podle naší počítačové analýzy by měla vypadat o nějakých 25 let starý. Na tuhle chvíli čekám 25 let a konečně je tady. Tak asi ne. Promiňte, pane, asi jsem to omylem smazal. Jen počkejte. 10 megatun. A... Tak teďka opatrně. Konečně nadešla chvíle mé sladké pomsty. Bobe, ne! Chápete to? To by bylo moc snadné řešení. Já vím. No jo, epizody s Lavákem Bobem byly víc ve starších dílech, v těchto novějších už vlastně skoro nejsou. Takže jsem rád, že v těch starších epizodách jich vlastně bylo mnohem víc. Spotřebovat do listopadu 50 dál. Všechny letectvu. Dej ty, chlapče! Homer, prosím tě, nemusíš tu 25 let starou tyčinku tak hltat, abys mi udělal radost. Ale nešťastná z toho nejsi, viď? Zakončení, která neměla být nikdy odvysílána. Kdo postřelil pana Bernce? To je možností. 99 centů. Chci si koupit jeden kostilam. Tady to máte přesně. Dovol mi vyčíslit navrhovanou transakci. Chceš zakoupit kostilam za necelý dolar. Můj zisk činí minus 59 dolarů. No tak vezmi si ty peníze, já nechci nic, jsou tvoje. Ne. Vidím, že nemáš smysl pro nadsázku, takže bude lepší, když tu kasu zavřu. Upozorňuji, že 99 centů je půjčovný. Mohl bych si ho teda aspoň vypůjčit? Nemůžeš, je to rozpůjčený. Ale bože. Milhouse má kostilam. To je skvělý. Teď si musím zvolit nějaký jméno. Jestli někdy vkročíš do tohohle obchoďáku, budeš trávit Vánoce v polepšovně. Kapiš to?
Rozuměl jsi tomu? Všemu, kromě toho kapišto. Smrt jeden zatracený, fuj. Musím něco udělat s tím vzkazem. Musím ten pásek vyměnit. Musíme přebalit vegy, musíme jít vyměnit plenky. Co pak toho chci tolik, když si jednou do roka přeju, abychom měli hezkou rodinnou fotku? Smrdím. Co? Nepamatuju se, že bych to řekl. Ty krádeš! Jak smůl! Co pak, že jsi se naučil toho chlapa, co káže v neděli v kostele? Jak se vůbec jmenuje? Žijeme přece v právním státě! Proč myslíš, že jsem tě vzal na všechny díly policejní akademie? Pro srandu! Neslyšel jsem, že by se tam někdo bavil! Ty jo! Vyděláš rád videohry, tak jsem se zeptala v půjčovně, po které z nich si nejvíc touží. Ha, koupila jsi mi Carvelova škola golfu. Aha, ano! Pouzere, děkuju! Nyní budem pokračovat u stolu pět. U stolu pět. Koukni na ty zráci, jak se k němu lísaj. Doufám, že mu ten pejsánek aspoň řádě natrhne kalhoty. To bylo ode mě vtipný, ale nikdo to neslyšel. Kruci! No dobře. Pak už potřebujete jen $500 na registraci. $500? Žádný problém. Stačí vám na to, že míšek z cizí banky? Ty chceš, abych ti zaplatila $500 za sex? Ale no tak máš. Jsem příliš jemnocitný, nebudu tu poslouchat takové urážky. Ale jdi, když to vzdáme, tak se nedozvíme, jak moc nám to nandaj. Jo, jo, pravda, a to by ti nedalo spát. Mami, vysvětli mi, k čemu jsou tak mrňavý kapsy. A v těch kraťasech si připadám jako ve spodňárech, ta uniforma je průser. Barte, kam chodíš na takovéhle výrazy? Ta jejich hra včera to byl teda průser. Ty tomu dali na frak. Já už viděl průserů, ale ty včera podělali na mou duši, co mohli. Homre, pozor na pusu. Uhu, tak už to nebudu potřebovat. Arš, někdo rozbil záchod. Budeme si brát část vašeho platu, dokud nebude dluh splacen. 70% po dobu 40 let. Nemám v plánu žít tak dlouho. Tak budeme brát 90%. Ustupte, bratři osadníci. Slyšte, co je kraní krmy? Toast. Nerozumím tobě ničeho, Marge. Starodávný toast. Nedělejte si starosti. Kdyby došlo na nejhorší, měl jsem sebou svou kouli. To se nedá odpustit, pane. Zklamal jsem vás, nikdy si to neodpustím. Nikdy. Neschopný. 714, men? Měl bych být specifičnější, líný, nemotorný, hloupý, příšerně ošklivý. 714, dojdu prostě pro Homera Simpsona. Myslím, že se mě vybral kvůli mým motivačním schopnostem. Všichni vždycky říkají, že musí pracovat víc, když jsem tam já. Který úkol vám dělá největší potíže? Co mám dělat, kdyby hořelo? Je mi líto, neslyším vás. Ach, jak ho naschvál. To je smůla. Ano, Barbara, co mě vyhodil z okna? Postarejte se, ať dostane, co si zaslouží. Už se stalo, pane. Za co jsi to dostal? Za to, že jsem vyhodil pana Berce z okna. To dává smysl. Zemřel? Co pak jsem doktor? Roztrhám tu pokutu, ale stejně vás budu muset požádat o úplatek. Malé, jak jsme si představovali ideálního manžela? Kdo mohl tušit, že jedné z nás se ten sen vyplní? No tak,
Hady, které z nás? Já vím, silně, že jo? Troji, kámo, musím to vědět, proč si někdo tak ohromný, jako seš ty, chce vzít někoho, jako je Selma. Pojď sem, Homer. Dobře. Prozradím ti malé tajemství. Je-li si někdo vědom, proč by tato dvojice nemohla vstoupit ve svazek manželský, ať promluví teď, nebo ať navěky zachová mlčení. Ta-ra-ra-ra, hej! Ta-ra-ra-ra-ra, ta-ra-ra-ra, hej! Ve skutečnosti Selmu nemiluje. Ta svatba mu má jen pomoct v jeho kariéře. Ale už dost řečí, pojďme se mu chlovat. Cože? O můj bože! Máš, mohla bys si zavřít oči, pokouším se usnout. Hele, obchod s komiksama má ještě otevřeno. Drž lafleky. To víš, že jo. Dobrý večer. Dobrej. Jak to moc mohlo nevydržet? To je hrůza! Jeden z nich musí pryč! Dobře, děda. Ne, Bartu v tulák! Och jo. A teď, když je Bart pryč a ty jde za tátou, nebudu si mít s kým... Díky, mami, ahoj! Promluvím. Halo, mohu prosím mluvit s panem Dementem? Křestním jménem ty jsi? Ty jsi Dement? Cože? Co si to dovoluješ? Jestli zjistím, co si zač, tak ti přilepím naší vlajku na zadek a pošlu tě do Iránu. Dobře, promyslel jsem to. Pošlu Bartovi peníze na letenku domů a potom ho zabiju. Ne, to bys mě podrazil. Stařík je chytřejší, než vypadá. Co je to za blbost? Moje rodina sem nikdy nechodí. S tím Bertcem a Apem, jak vlastně ukradli ty obrazy, nebo si je vlastně nechali, byla taky senzační epizoda. Přeju ti sladké sny, Méďo. Jau! Zvířecí uspávačka! Aha! Hlídka. Tak, ani stopa po medvědech. Ty medvědí hlídky fungují jako hodinky. To nemá žádnou logiku, tati. Děkuji ti, holčičko. To bych mohla klidně tvrdit, že tenhle kámen zastrašuje tygry. Aha, a jak to funguje? Nefunguje. Aha. Lízo, koupím ten tvůj kámen. Hurá! Mám šťastný den. Žádný medvědí a jedna tučná výplatní páska. No tohle? Jak to, že mám tak málo? Daň z medvědí hlídky, $5. Je mi to líto, Apo. $5 daň. Budeš mi tady opravdu chybět. Vypadni. Ty hole, příště hrajem u tebe doma, ve Springfieldu. Je pravda, že si máme přivést vlastní vodu? Doma máme takové pravidlo. Když je hnědá, můžeš pít, když je černá, může hnít. Jak to je být slavnej? Lidi znají tvoje jméno a ty neznáš jejich, je to prima. Tati, nosíš slipy nebo trenky? Ani jedno. Jakého si vyznání? Víš toho s těma hezkýma pravidlama, který v životě nefungujou. Křesťanskýho. Využij moji chatu u moře? Zadarmiko? Mám do roka jenom 14 dnů dovolený. A ty chceš, abych je strávil v té tvojí pastoučce? No, jestli tě to usmíří, tak se ti podívám na žumpu a pokusím se jí zprovoznit. Platí. Vidíš, lidé, hezky něco za něco. Zdravíčko, Blátíčko, už jsem u tebe. Ukaž. Tady někdo cestuje nalehko. Asi seš čím dál tím silnější. No, je pravda, že jsem víc jedl. Sem patří jídlo. Vybíte lístek. Já si taky zapomněl plavky, tak jsem trošku improvizoval. Ach jo. Zdravíčko. Předvedu jí něco z Barta. Tak, Milhousey, jako obvykle. Já sám. Ty je oslníš a já se zatím schovám do křoví. Jak to šlo? Už si je zmáknul? Ne. Asi tě tady zahlídli. Vsadil bych se, že tady prodávají rachejkle. Běž dovnitř a tvář se, jako bys je kupoval každý den. Nazdárek, dejte mi jeden ten porno časopis.
velký balení kondomů, flašku whisky, dámský vložky a pár zakázaných rachejtlí. A k tomu jeden klistýr, nebo radši dva. Já se tam taky podepsal. Uvidíme se v autě, všechno nejlepší, Milhouse. Tohle je ta nejbáječnější věc, jaká se nikdy... Ne! Ježišmarja, moje auto! Takže to je konec kompilace, doufám, že se vám to líbilo. Byly to dost zajímavé scénky. Za mě asi nejlepší bylo to zastření toho Bernce, nebo postřelení takhle. Taky, že samozřejmě třeba epizoda s Levákem Bubem. Takže to je tak všechno a u dalšího dílu. Čus!